Ahoj a vítejte u dalšího videa a dnešní videu si ukážeme týdenní slevy a bonusy, co jsou v GTA Online. A než se to vrneme, budu moc rád za like, odběr, komentář a nějaké to sdělení a já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. V kasínu tento týden můžete vyhrát Nebulu Turbo. A price ride pro tento týden je Calico GTF. A musíte být top 2 Carmi Tracech po dobu 6 dní. No a teď se jdem podívat na slevy. Jako první sleva je na komodu, která stojí 1 190 000. Jako další sleva je na Brawler, který stojí 429 000. Třetí sleva je na Nera, který stojí 1 milion 8 tisíc. A upgrade na Nero Custom stojí 423 000. Čtvrtá sleva je na Sultan, který stojí 8400. A upgrade na Sultan RS stojí 556 000. Pátá sleva je na Voodoo, který stojí 3850. Upgrade na Voodoo Custom stojí 294 000. Tento týden jsou ve slevě kanceláře a taky je sleva na speciál Cargo Warehouse. No a teď si jdem podívat na double a triple bonusy. Triple bonusy můžete najít na všech stunt racech a taky na všech air racech. Double bonusy jsou pak na Inch by Inch, speciál Cargo a taky na VIP Works. No a já doufám, že se vám dnešní týdenní slevy a bonusy líbily. Byl moc rád za like, odběr, komentář a nějaké rozdělení. A my se vidíme do videa, mějte se a ahoj!